našich dobách bývalo málo aut. Byly to staré auta. Nebyly to, jak máte dneska děti. Byly to staré auta. Chodil se koupat na přírodní plochu a nebyly žádné extra obchody. Byly to jenom a poslanci jezdili jenom obyčejné auta. Nic víc. Lidi občas mohli jezdit na kole, když se jim zachtělo. Lidi se procházeli. Lidi byli šťastní a spokojení. Na silnicích nebývaly semafory ani nic takového. Nebývaly ani obchody. Nebývaly ani vlaky. A aut bylo jenom pár. Byla to stará doba. Počkej, já se podívám tady, jak to pojde, jo? Velice stará doba. A ten trifle má zpoždění. A vlaky ještě nebyly vynalezeny. I když není to tak, jak si myslíte. Ne, není to 21. století. Ne, není. Ano, je to starodávný čas.